Ahoj lidi, tady je Erol a vítám vás u dalšího dílu Don't Starve, kde tady plbneme s našima prasákama. A tak pojď najse, ať mi ještě nějaký ten pátek vydržíš, ale já za prvé bych se taky potřeboval najíst a za druhé bych potřeboval trošku vylepšit psychiku, tak jo, proč jen furt zdrhá? Štveš mě, kamaráde, štveš mě. No nic, tak asi skočíme, kam skočíme? Ne, skočíme tady pozbírat dřevo. To by vůbec nebylo špatný. Když jsme tady blbli jak bobři, tak tady máme teďka slušné zásoby, což se nám určitě bude hodit, protože jak všichni velice dobře víme, tak dřevo je nepostradatelná surovina. A to já mám tolik, že ho snad ani nepoberu všechno. A začíná se nám stmívat, jo, což úplně tak fajn není. Ale, zalezla nám houba, sakryš, ty. Já jsem tady nějakou houbu vykopl. Modrá, to nevím, jestli modrá je dobrá. No modrá je dobrá, že jo, ale nevím na co. Tak, a co tady s těma ale houbama, ty? Jsou takový záhadný. Pokácíme to. Co z toho padne? To je zelená houba. Tak jo, tak to nech. Muštrý. To jsou věci, ty. Já vůbec nevím. Jo, tady. To bude červená, tam to byla zelená. Aha, tak oni mají taky různé barvičky. Tady od kytky dál. A já mám takový hodně nepříjemný pocit, že jsem slyšel toho čokla. A proč já akorát zdrhám dál a dál od toho? Wow, co to bylo za zvuk? Jo, to byl tady. Tady ten. Je, touchstone! Je, máme touchstone. Super. Tak, ten si aktivujeme. To je super věc, takže tím se nám malinko prodlouží naše série, minimálně. A já si asi udělám tady kempík. A přes noc se asi nejspíš usadíme tady. A já mám hodně dřeva. Ale bohužel. Bohužel nemám toto. Co nemám? Dřevo mám, ale nemám vyzkoumaný ten. Nemám vyzkoumaný brnění, takže si ho stejně nemůžu dělat. Takže si budu muset vystačit s tím. S oštěpem. A doufat, že to přežijem. Já si tady zatím upeču maso, ať se aspoň trochu najíme. Snad se jí trochu ozdravíme. I když ne teda nějak extra výrazně. A už se na nás blíží čokli. Já tady mám vlastně tady ty žlázy ještě, že? Tak ty si dáme, ať se vyléčíme. Protože toto setkání bude přinejmenším nepříjemné. Zkusíme, no já nevím, jestli mám zkoušet ty. Jo, ty přidávají psychiku a bírají zdraví, no. No. To není nejhorší, už je tady, pojď. Ne, nesklízej strom, ty jo. Blbče, jožmara, je tady druhej. Pojď. Musíme trošku zatopit. On tam, ne, pojď. Tak, pojď. Jou, tyjo, prasák mi přiběhl na pomoc, tyjo. Teda nepřiběhl, ale snažil se, to se cení. Tak, já tady trošku zatopím. Stromy bych teď kácet neměl, ale se zdravím na tom teda nějak úplně extra skvěle nejsem, no. Co tady ty ořechy? Dávají nějaký zdravíčko, no dávají trochu zdravíčka. Kolik. Kam to zmizlo? Tady. Co je? Já zase klikám blbým tlačítkem, co? Máme 14 a když to sním, tak mám 15, no to není mnoho. Ale možná bychom mohli tady zkusit pokácet tu houbu, protože mám takový nějaký pocit, že červené houby přidávaly zdraví. Přidávají zdraví, ale ubírají zase psychiku. Jo, no, takže on si člověk moc nevybere. Ale naštěstí máme den,
Takže můžeme tady zaběhnout za prasátkem a trošku si tu psychiku vylepšit. A pokud možno bychom je mohli nakrmit. A já bych si mohl pokácet ty houby a ještě tady vyrypnout. Pojď. Jo, tak z toho máme dřevo. To jsem nechtěl, já jsem chtěl houby. Tak pokácíme houby. Tak. Jo, pojď, kácej. Šikovný kluk, já tam jenom nevidím. Tak. Super, máme houbu. A ještě by si mi hodila... Ne, ty stromy můžeš nechat. Tady je další houba, super. I když já mám ještě nějaký mrkve, takže to je taky fajn. Tak nazbíráme houby. Ať to máme čím, toto. Ať máme čím víc pat kotlík. A zdrháme. Hele, tady máme to guano, super. To je bezvá. Takže nám tu lítají už ti netopíři. Což je fajn, pokud je teďka teda nepotkáme. Protože tyhle setkání s netopírem bych možná ani nemusel přežít. Základna. Běžíme k základně. Tady nabereme ještě nějaké houby. Můžeme nabrat houby. Houby se budou hodit. Maso. Masa za stolik nemáme. Máme dvě monstra masa, to nám vyjde akorát tak na dvoje masové kuličky. Tady zelená houba, tady ještě další červená houba. Tak, já jsem si měl nazbírat ty bobky někde, že? Abych si mohl udělat další farmu. Pojď, dostaneš kytky, ty dostaneš taky kytky. Tak, já si tady z vás naberu tyto. Jo, já jsem minule toto vyzýval k tomu pojmenování. Já už jsem úplně zapomněl, co jste mi tam kdo nabízeli nebo radili. Víš pryč. Tak já si to, jo, já si pamatuju. Hele, já tady už nějaký maso mám dokonce. Super. Já jsem se díval, některý byli celkem fajn, jiný nápady byly takový trošku horší, některý byly vloženě blbý. Ale tak jako, nemůžu chtít všechno, že? A já jsem tak přemýšlel a nakonec jsem nic nevybral. A tak nějak sám jsem se rozhodl, že tomu mývalovi budu říkat Macík. Ale nějak ho tady nevidím, takže on asi zdrhl, takže jsme o Macíka přišli. A ty, já mám 33 semínek, co s tím budu dělat? A někdo říkal, tyjo, že si mám pojmenovat to prase, co mi tady bydlí, ale já už si nepamatuju, jakže se vlastně měl jmenovat, ale oni tady ten se jmenuje Kelly. A tenhle nevím, jak se jmenuje, na to můžu jenom útočit, ale oni už jména mají, takže... Takže Kelly jde s náma, Kelly je náš kamarád, nebo kamarádka, to bude asi ta Kelly, ne? Tak to není prase, ale je to svinucha, jako svině, čili ženská prase. Svinucha je takový ten divný delfin, že? Tak, tady uděláme další masy koule, tady to bychom mohli i pokácet. No, super, šikovný kluk, pojď. A místo toho si tu zasadíme nový stromy, které nás nebudou ohrožovat, no nebudou ohrožovat, tady ty nás taky budou ohrožovat, pokud je budeme kácet v noci, že jo. A já si udělám lano, stačí nám jedno lano, dvě lana potřebujeme, tak, uděláme druhý lano a uděláme si, teď jsem to tu měl, tady, uděláme si brnění, šup, ale to nemůžeme mít samozřejmě zároveň s batohem, což je trošku nepěkné, ale co se dá dělat, tak, bychom se mohli najíst. Jsme hladoví a já budu muset něco vymyslet na to zdraví. Nejlepší by bylo, kdyby se nám povedlo vypěstovat ten dragon fruit, ten je myslím dobrý na zdraví. A lopatu jsem si chtěl udělat, že? Jožmarja, já tady zapomínám, že bude zase noc za chvilku.
Nástroje, lopatu, lopatu. Jo, my si můžeme udělat zlatou lopatu, uděláme si zlatou lopatu. Tada, ty jo, jsme úplně styloví. Úplně svek máme. Zlatou lopatu. Ta by měla vydržet díl jak normální lopata, teda, co jsem tak pochopil. Což je samozřejmě fajn. A tady se nám něco zkazilo. Máme rot. Tím můžeme pohnojit záhonek. Nebo tím můžeme pohnojit keříky. A jo, tady máme mandragoru. Tyjo. Mám si dát mandragoru. Ta by mě samozřejmě instantně hned vyléčila do plna. Ale já myslím, že budou horší věci. Tak, kde je tady? Šup. Takže těch 13 si necháme, 20 dáme tady. Pavučiny tu nikde nemám, takže pavučiny si dáme sem. Nějakou trávu, nějaký semínka, zoubek si můžeme dát taky sem. A už bych si mohl trošku zatopit. Tak. Tady tyhle keříky jsou pohnojeny, že? Jo. To je dobře, to je dobře. Ale já jsem si tady zasadil trávu, která není pohnojená, že? Takže jo. Dobrý. Takže to pohnojíme, ať nám to hezky roste. Tady můžeme hodit na zem ty kytky. Ať nám znějou taky. A. Tak ráno vyrazíme na ty... Na ty buvoly jsem chtěl vyrazit, ale kde oni byli? Kde oni byli? Nejsou vyznačeni na mapě. Mám, že by byli až tady dole, he? Wow, to jsem ušel takový kus. Nebo byli až tady? Takový... Je tady je batoh. Tam... Ty, já jsem toho prošel tolik. Fakt, jo, to se mi nezdá. Ale tak asi to bude pravda, že jo? Přece bych si nevymýšlel. Co tady děláš? Ty běž sem. Tak. I ještě jednou. Druhý pokus. Ne, já se prostě nenaučím sázet. Ty, ale tak... Co je? Co je? Ale ne, sázej. Sázej, tak, šup. A k ohni běž. No jo. Já jsem úplně telátko. Tak, máme zlatou lopatu. Co si ještě můžeme vyrobit? Můžeme vyrobit nějaký další. Zlatý krumpáč si můžeme vyrobit. Jo. Nemůžem. Jo, na to potřebujeme alchemy engine. Wow. Tak jo, vyrobíme si zlatý krumpáč. Svek, svek. A co tady máme ještě? Hemr. Hemr bychom si mohli vyrobit. Jo, proč chce hemr trávu? No, to je hodně zvláštní. Pitchfork. Razor. Když už půjdeme na ty buvoly, tak bychom si mohli udělat břitvu. A když už tam budeme, tak bychom je mohli v noci potají oholit. Oni sice po ránu budou z toho takový lehce šokovaní, ale co už. A vezmeme si tady ty blbosti. Ty džemy si tady nechám. Na něco lepšího asi. No ale já bych tady mohl ještě... No, tady si pohnojíme další ten. Semínka. Můžeme tady schovat. No já, abych toho zase sebou netahal zbytečně moc. Tady zlato. Dřevo si radši nechám. A vyrazíme teďka za tím pickingem, tam s ním trošku pokšeftovat. A potom budeme volně pokračovat k čemu? K těm. Já si nevzpomenu, k bífalům. Budeme jim říkat buvolové, to bude asi nejlepší. I když oni to teda nejsou buvoly, jak jsem zjistil, já jsem myslel, že je to jako přejmenovaný buffalo, protože vím, že tady tvůrci rádi si vymýšlijou jako zvířátka, jak tady jsou ti tučňáci křížení s rackama a vlastně ten náš
Mýval není vlastně vůbec mýval, ale je to cat coon, neboli kočka vlastně křížená s mývalem. A tak jsem si myslel, že to bífalo je taky něco vymyšleného, ale bífalo dokonce skutečně existuje a je to nějaký kříženec právě buvola s krávou nebo nevím, něco takového. Ale zjistil jsem, že to skutečně existuje. Takže možná je to náhoda, že se tak trefili, ale jo, tady. Tak. Tyjo. Si budeme moc udělat úplně svek, svek, všechno zlatý. Tak. A ty mu krásně duní podlahám. Mrkev. Ty, já jsem si mohl udělat prut a mohli jsme toto. Na to. na ryby. Ty, já jsem dneska nějaký. To. Toto, přesně toto. Jak říkám, no. No, tráva, no, tak to není teda nic extra, ale tak pořád lepší než drátem do oka, že jo. Tak, co vyplivneš? Počkej, neodcházej. Hele, žáby vylezly. Tak já si tady naberu ještě tu zhnilotinu. Tak odzumujem se, zasaďte toto. Ať se vám z toho nezamotá hlava. Tady je hodně těch červených hub. To je fajn. Naberem kytky. Ještě bych mohl trošku tam prohnat ty. Prohnat trávicí ústroj prasátkům. Abychom si mohli udělat konečně další farmu. Tady bych mohl dorazit ten náš starý škaredej ošklivý krumpáč. Uděláme si zlatý krumpáč. Ej, no, děláme ten zlatý krumpáč, už máme, ale použijeme ho. Tak, nikam nechoď. Zůstaň tady. Tak, napapkej se. Ty jo, co ty? Vykuckal teďka? Nějaký opožděný. Jsem ho krmil už před půl hodinou. Tady je další prasák. Pojď. Mňam. Tak, moc ti to nechutnalo zjevně. Tak, ty si dej taky. Šup. A doma máme kolik? Doma máme dvě nebo tři nebo nevím kolik. Každopádně tady už ti všiváci všichni zdrhli. Ale tady je. Jo, to je díra do jeskyně, tam nechceme. Ale tady je strašidelný strom. No, mně se to nechce šlapat celý, rozhodně už ne teda dneska. A tady tohle je ještě takový neobjevený, takže tady v té červí díře jsem ani nebyl dokonce. Takže tam bychom se taky měli někdy vypravit. Protože kdo ví, kam to vede. Takže akorát doběhnu domů, tuším, tak jako tudyma. Dobře, tady bych po cestě mohl nabrat ještě šutry. By se taky tak nějak mohli hodit. A, dobrý, s psychikou jsme na tom dobře, tak to jsem si tam mohl nabrat nějaký ty červený houby, ne? No. Já jsem dneska nějaký úplně celý roztržený. Nebo spíš roztržitý. A vůbec mi to nějak nemyslí. Vždycky chci něco udělat a hned na to zapomenu. Kde máme dřevo, dřevo, tady je dřevo. To kde? Já jsem přebyl barák. Já si říkám, tyjo, že je tady nějak moc stromů. Že tam u mě tolik stromů nebylo. Tak, a už nám vyrostla kukuřice, to je fajn. A dám vám jednu malou radu. To takové malé tajemství, ale kukuřici nevařte. Protože vařená kukuřice přidává míň, než nevařená. Jo, my tady máme tyto. A můžeme si udělat velkou farmu. Nemůžeme. Nemáme trávu? To si děláte srandu. Nemám tady v bedně někde? Nemám. No, tak budeme muset vyrazit na trávu. Jinak si prostě farmu neuděláme.
Ach jo. Proč mi vždycky musí něco chybět? Ne, tak můžeme pohnojit, pohnojíme dvě, aby nám zůstalo šest těch na farmičku. A budeme doufat, že nám tady toto brzy jazyk nazývat se ruzině vyroste. Tak, větvičky nám rostou krásně, protože ty není třeba hnojit. Ale ty taky k ničemu nějak extra nepotřebujeme. Ale tak v nejhorším s tím můžeme topit, že jo. Tak a tak. Oheň hoří, oheň, no přihodíme ještě polínko, tak. A zase mrkneme, jestli nemůžeme tady něco vyrobit. Jo, já jsem chtěl... Jo, tady máme hromady zlata zase. Já tady mám pavučinky, jestli nemůžeme něco z těch pavučin vyrobit. A koukám, že mi tady hned něco navíc No, tady asi ne. Survivalu. Endothermic fire. Survival. Tak, tady můžeme ten fishing rod. Ale já se hodlám zítra vydat na druhou stranu, takže... Ale zase... Kdo... Jo, já nevím. Tak jo, uděláme si fishing rod. Kde to bylo tady? Co tady můžeme ještě? Bird trap. Že by... No, my máme hromady semínek, takže bychom si mohli udělat... Bychom si mohli udělat obojí totiž. Tak, pastičku můžeme hned nastavit. Semínek máme dost. Tady není zasazeno, že? Tak, zasadíme. Tady chytneme nějakýho ptáka snad, který asi bude moct upíct. To by bylo fajn. A... Tady, jo. A já bych potřeboval co? Já bych se potřeboval vydat na dobrodružství. A netahat sebou... A, no vidíte. Netrvalo dlouho, vezmeme ho sekerou. Murder. Tak doufám, že z něj bude... tak není z něj maso. Dostali jsme z něj jenom pírko, to není zas tak úžasný. Tak to zkusíme ještě jednou. Tak. A tady dáme do toho, do kotlíku. A to netáháme sebou. Že to zabírá moc místa. Tak. A ty, co tady ozebáváš? Nech to. Tak. A vydáme se kam? Vydáme se... Tady se vydáme, tam je nějaká tráva. Tu si vezmeme domů. Vykopneme naši zlatou lopatou. S pavoukama se nějak moc prát nechci teďka. Alespoň... No. No, nechci, no. Co si budem namlouvat? Prostě nechci. Ale je pavučinka, super. Se tady válí. Hele, máme maso dokonce. No vidíte. No vidíte. Tak ale mohli bychom jako třeba tady vylákat. A? Tak jo, pojď. Pojď se poprat. To je blbec. To je blbec. Proč já vždycky zmáčknu něco špatného? Podej si ho. Jak se jmenuješ? Jedno, podej si ho. Tak. To oni udělali kdysi v nějakém updateu, že dřív se útočilo mezerníkem a teďka se mezerníkem berou věci. A jsem chtěl zaútočit, ale samozřejmě místo toho vzal batoh, což není fajn. Tak co zvládneš, že? Já bych ti strašně rád pomohl, ale mám trošku strach. Máme touchstone, tyjo. Čím to bylo? Kontrolem se útočilo? Ne? Altem, shiftem, nevím, něčím se utočilo. Pojď. A vidíš. Tě. Double team. Tě. Tak, zvládli jsme to. Zabili jsme pavouky, můžeme tady zničit hnízdo. Dostaneme další pavučinky. Já bych si mohl nabrat ty červené houby, že? A batoh. Tak to nevím, jestli se ještě dneska vydáme někam. A já bych jim mohl vzít i lopatou, že? Tak. Já nevím teda, jak se obnovujou nebo neobnovujou tady ty houby. To je sekera.
ale vzhledem k tomu, že toto, že se tady dají získat teďka houby i jinak, a to tím způsobem, že se proměníme v toho bobra a oni tak nějak záhadně všude narostou, tak bychom možná nemuseli mít až takový strach, že bychom přišli o houby. Protože, co, že jo, když přijdem o houby, tak přijdem o houby. Kytičky, a mě by se hodilo něco na zdraví. Na zdraví, kamaráde. Jej, tady už trošku rostou. Já bych tam nechodil, kamaráde. Tady je další. Další kamarád. Já ti seberu křoví, chceš? A dostaneš kytičku. Pojď. No, tak já jsem tady zase zaběhl. A sešel jsem z cesty. A úplně jsem zapomněl, co jsem chtěl udělat. No jo. Tak si aspoň naberem ty houby, když už jsme tady. Tak tady jsou další pavouci. S těma pavoukama se budeme muset vypořádat, než se přemnoží a začnou nám tady ožívat ty velký hnízda a všichni nás tady vyvraždíjou. Tak se asi vrátíme domů, nebo můžeme zakempit tady. Tady bydlí prasátko pán. No, já bych se radši možná vydal domů, protože mám plný inventář, takže to stejně není na nějaký delší cesty. A jo, dobrý. A jsme akorát tam, no. Tak, tady toto už trošku zkažený maso, ale to se nějak zvládne. To přežijem. Nejhorším nám z toho bude špatně. Tak, ale já tě nemám kam dát, kamarády. Tak, vař. Zabijem. Zase jenom pírko. Chci maso. Já se sem měl někde zabydlet. Ne. Tyjo, teď jsem to málem vykopil. Jsem to zachránil na poslední chvíli. Tak. Zasadíme. Pohnojíme. Ještě jednou, tak pohnojíme. Tak, tebe taky pohnojíme. A vezmeme si masové kuličky. Ještě by to chtělo rajskou máčku na to třeba. Nebo tak. Já mám jenom 4 trávy a potřebuju 6, že? Pokud se nepletu. 10 dokonce! Kde to mám nabrat? Ne? Už aby mi to tady začalo růst. Možná by to chtělo nějaký osvěžující deštík. Tak, je tady něco ještě, co můžeme Jo, já tady mám ty houby, že? Tak, a ty zberou psychiku, že? 191, 16. Boom, 181, 17. Wow, tak to není zrovna dobrý kombo. Tak to si, myslím, necháme jako tady náplň masovým kuličkám. Tyjo, tak to ubírá 10 a přidává jedno zdraví, no tak to červený ne. Tak to musí být nějaký jiný houby, který přidávali to zdraví. Modrý nebo zelený? Teďka nevím. Který jsem to měl předtím? Zelený nebo modrý? Já už nevím. To byste toho po mně chtěli moc. Nějakou paměť. A tak. To já nemám takové věci. Tak, nádherný den na procházku. No to nevím, kamaráde. Já bych radši zůstal tady u ohně. A dáme si mrkev. Tak, mrkev teda nevím, kolik přijde. To já bych si mohl udělat džemík, že? Ale chybí mi jedny bobulky ještě. To když tam dám toto. Houbu, tak z toho asi nic pěkného nebude, co? Nicméně tady můžeme zasadit další trávu. Že bych to pohnojil takhle teďka natvrdo a pak scháněl další bobky na tom. No, moc se mi nechcete. Kdybychom došli k těm já si upíkám si minga, to jsem nechtěl. Ty přidávají taky jedno zdraví. Jo, no.
Tak to není zrovna výhra. No. A budu si muset udělat další bednu. Tak, tady máme džimík. Tak si uděláme další bednu. Dřeva máme dost. Dřeva máme víc než dost. Takže raz, dva, tři. Už je ráno. No a to znamená, že to je pro dnešek všechno. Takže mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!